Do klína. Naser tady do klína všetci. Vole. Já piče, já naseru taky do klína. Já si udělal videjko. Já taky. Počkaj ty vole, ty jsem tam malem polal s hermetem. Jsem Bůh, vole. Jan Kristus. Imotec. Jsem Bůh, vole. Bude piča. Imotec jsem další. Bůh ne, Bůh. To tu strašně kluž. To tu strašně kluž. Musíme... S Imotecem. Jdeme jinam. A Bůh nebuď, bude Jsem a Imotec. To se mě tu píchá do řití. Dívám, já nějak to směju, terpě, ty vole. Kurva, 14 roku, ať má jak to směje. Diskriminace! No. A já ho zažu. Kdo to má 14, ať na tu stranu. No, to jsou ti lepší smáce! A budem tady! Ano! Dobře, tady nemusím být. Jo, ale počkejte, Ale jako... jdu píču na To by... Vezete do Já si myslím. To je chaos. Já vás vždycky fotím, já jsem tak šťastné. Já jsem tak šťastný, že nemám ani na mě. Jsem tak šťastný, že vás vidím pohromadě, tak No, zamilované. No my dva jsme prostě jičí. Smásy, my jsme smásy. Ale pozor, Smásy největší. to nejsou jen Já takový. si myslím. Ale to nejsou jen takový. Vy kurvě si to vypijí už všechno, jo? Extra krát. To už nemá... To je podle mě špinivý batuch. To je dobré.